Dobrý den, vážení posluchači, jak v sále, tak online u svých počítačů, tabletů anebo i chytrých telefonů. Já se jmenuji Ivo Kršek a moc vám děkuji, že jste přijali pozvání na seminář. Téma je integrace fotovoltaiky a ohřevu teplé vody a tepelného čerpadla. Fyzicky se tenhle seminář koná v našem poradenském centru v Českých Budějovicích a zároveň ho přenášíme online prostřednictvím internetu. Takže posluchači u svých počítačů mohou a jistě budou klást otázky formou chatu. Já představím moje kolegy, kteří vám dnes budou přednášet a následně odpovídat na vaše otázky. Tady po mé levé ruce je projekt manažer New Solutions bakalář Michal Meškán a projekt manažer New Solution Inc. Karel Zevl. A ten scénář toho našeho zhruba 3/4hodinového semináře bude následující. My v průběhu zhruba 15 minut představíme to téma formou krátké přednášky a následovat bude diskuze, chtěli bychom formou odpovědí na vaše otázky. Já tady zmíním technické detaily ty diskuze. Ty otázky, které budeme klást v sále, vždy je musíme klást na mikrofon, tak aby je slyšeli i účastníci online. A na mikrofon budeme odpovídat tak, aby online odpovědi slyšeli účastníci jak v sále, tak u svých počítačů. Celou dobu se budeme snažit, aby těžištěm našeho setkání byly právě odpovědi na vaše otázky a případná diskuze. Budu se ji snažit trochu moderovat. Ještě jednou se zmíním o tom, že mikrofony, které používáme tady v sále, jsou nutné pro ozvučení online přenosu. Nebojte se nás zeptat, já vám ten mikrofon donesu. Tohle bylo na úvod a teď můžeme přistoupit k představení tématu a prosím kolegu Karla Zevla, aby se ujal mikrofonu. Tak, dobrý podvečer, doufám, že mě dobře slyšíte. Ještě jednou vás vítáme v našem informačním centru. Jsme moc rádi, že jste se dostavili zde osobně do Českých Budějovic a že jste i připnuti formou na webinář. Mé téma, o kterém bych rád hovořil, se týká konkrétně tepelných čerpadel, co to vůbec tepelná čerpadla jsou a uděláme takový hrubý takový popis technický, jaká je možnost té integrace při ohřevu teplé vody a symbiózy se systémem fotovoltaiky. Tepelná čerpadla jako taková, včetně fotovoltaických článků, spadají do segmentu takzvaných alternativních zdrojů vytápění, to znamená používají ke svému provozu slunečního záření nebo geotermálního tepla ze země. Tepelná čerpadla, která se běžně montují a dodávají, se rozdělují na tepelná čerpadla země, voda, voda, voda nebo vzduch, voda. Typy, které tady popisuji, jsou rozdělené podle toho, které vlastně to médium nebo podle kterého zdroje tu energii čerpají. To znamená, nejrozšířenější jsou tepelná čerpadla vzduchová. Potom samozřejmě i variantně možnost tepelných čerpadel voda-voda. To znamená ta, která používají třeba řekněme někde náběr energie z nějakých říčních toků nebo z vody nebo z kolektorů plošných a tepelná čerpadla země voda, které se používají zejména pro montáže nebo integrace vrtů do země. Ta čerpadla, která jsou na země voda, to znamená ten systém na vrty, je důležité zhodnotit, jakou máme výšku spodní vody, jaký je typ a charakter půdy a samozřejmě velikost potřeby toho tepelného čerpadla jako výkonu. A podle toho se počítají vlastně hloubky a odstupy jednotlivých těch sond do té půdy, do té země. Máme takový diagram, kde vidíme vlastně zdroje tepla pro tepelná čerpadla,
v návaznosti jejich dostupnosti a takzvané efektivnosti v rámci účinnosti provozu. Když vezmeme ta čerpadla, které jsou vidět vzduchová, která vlastně je ta nejvyšší dostupnost, to znamená, jejich pořizovací hodnota je relativně nejnižší, ale bereme to tak, že berou si svůj zdroj té energie z okolního prostředí ze vzduchu. Je tam samozřejmě ta dostupnost nižší díky té, nebo lepší samozřejmě díky té nižší pořizovací hodnotě, akorát ta účinnost, kterou tam vidíte potom v tom červeném výseku, je malinko samozřejmě limitována podle venkovní teploty. Řekněme, ta hodnota účinnosti nebo normovaného stupně využití někde -5, -7 stupňů Celsia a nižší, samozřejmě závislosti na vlhkosti toho vzduchu venkovního, tak ta samozřejmě ta účinnost je nižší. Co bych třeba, mně se nejvíc líbí čerpadla na typ země voda nebo voda, kdy už samozřejmě ta účinnost je mnohem vyšší, ten výsek nad tím čtverečkem je jakoby vyšší, to znamená účinnost použitého čerpadla je vyšší, ta výtěžnost toho účinnostního COP, ale hlavně musíme brát v potaz to, že ta pořizovací hodnota v návaznost na potřebnost těch půdních kolektorů nebo sond je samozřejmě vyšší. Jak takové tepelné čerpadlo funguje? Tepelné čerpadlo vlastně funguje na bázi prostupu na systému okruhu chladiva, které vlastně se, když použijeme třeba ty zemní kolektory, tak nám vlastně tou smyčkou přichází, řekněme, jakoby předehřátá nebo ohřáté médium z toho hloubkového kolektoru, prochází vlastně systémem přes takzvaný vlastně kompresor, kde vlastně se zvyšuje teplota a tím pádem, nebo tlak samozřejmě tím pádem teplota, dochází k kondenzátoru předávání té zvýšené teploty a ta jde samozřejmě dál do toho topného systému, expanzní ventil, takzvané uklidnění vlastně toho systému a výparník vlastně změní zase to skupenství a to médium se zase vlastně vrací tou smyčkou zpátky potom do toho půdního kolektoru, toho hloubkového vrtu. Používají se nejpoužívanější vlastně kompresory, jsou takzvané scroll kompresory, které svým tichým chodem vlastně vytváří tu největší, jakoby to takové to srdce toho tepelného čerpadla. Jak jsem jmenoval, tak samozřejmě tepelná čerpadla se rozdělují na ty základní tři typy, země, voda, vzduch, voda a jejich vlastně projektování nebo učení toho, kterého typu je vždycky, řeknu, individuální podle typu objektu nebo podle možností toho investora nebo majitele, nebo co s tím chce vytápět a jaké s tím má vlastně záměry s tím svým objektem, pokud je to třeba rodinný dům nebo třeba i může být nějaká veřejná budova nebo větší třeba řeknu, rekreační středisko, třeba může být zvýšená potřeba na TUV a tam právě možnost použití té symbiozy fotovoltaických článků, které vám mohou třeba dosuplovat část té energie, kterou můžete třeba využít pro systém akumulace natápění té teplé vody pro podporu vytápění nebo pro ohřev teplé vody. Tím bych rád tady předal i slovo svému kolegovi, panu Michalu Meškánovi. Teď se vám dám tímto tématem, bude zabývat ti. Děkuji. Já děkuji kolegovi za úvodní slovo a popis tepelných čerpadel, jak fungují. Já bych rád navázal a pokračoval bych, jaké jsou výhody integrovaného řízení, to znamená propojení právě tepelných čerpadel a fotovoltaických elektráren, které vlastně vyrábí elektřinu, která se může využít v domácnosti právě pro tepelná čerpadla. Cílem celé té integrace je zejména šetřit provoz samotného tepelného čerpadla a tím prodloužit jeho životnost. Tím, že využíváme tu elektřinu vyrobenou z fotovoltaiky pro přímý ohřev vody v akumulační nádrži v době, kdy té elektřiny z té fotovoltaiky je
dostatek. Druhou výhodou je to, že vlastně to tepelné čerpadlo dostává přesné informace o výrobě z té fotovoltaiky. Na základě těchto informací je upravován chod tepelného čerpadla, jeho výkon tak, aby využil právě tu elektřinu z fotovoltaické elektrárny. Další výhodou je využití právě tepelného čerpadla pro násobení vyrobené elektřiny pro výrobu tepelné energie dle COP, což je poměr příkonu a výkonu toho konkrétního tepelného čerpadla. V praxi si představme, že tepelné čerpadlo, řekněme, které má COP 2,5, vyrobí z 1 kW elektřiny vyrobené, dodané do tomu tepelnému čerpadlu, vyrobí 2,5 kW tepelné. To znamená násobí tu elektrickou energii, která je mu dodaná. Využívá se právě maximální účinnost invertoru toho tepelného čerpadla, kdy samozřejmě zejména ty tepelné čerpadla vzduch, voda mají vyšší účinnost v době, kdy je venkovní teplota vyšší, kdy je tepleji venku, to znamená přes den, kdy právě vyrábí i ta fotovoltaika. Využijeme tu elektřinu a ten invertor tepelného čerpadla pro akumulaci tepla pro pozdější použití přes, řekněme, noc, nebo v době, kdy se ochladí, má ta domácnost naakumulované teplo pro vytápění v dané akumulační nádrži a vlastně využívá lépe tu energii, která je vyrobená z obnovitelných zdrojů. V přechodných obdobích tím je myšleno podzim a jaro, kdy fotovoltaika dodává dostatek elektřiny, má dostatečný výkon, je možné právě šetřit tu životnost a provoz tepelného čerpadla tím, že využijeme na ohřev vody přímo topné těleso dané akumulační nádrže a ohřejeme tu vodu přímo elektricky v té akumulační nádrži. V letním období poté tepelné čerpadlo v podstatě vůbec nemusíme spínat a fotovoltaická elektrárna dokáže pokrýt většinu potřeby teplé užitkové vody té domácnosti samostatně a opět nemusíme spínat tepelné čerpadlo a šetřit jeho životnost tím, že si tu elektřinu ohřejeme ze slunce. Jaké jsou technické požadavky? To bývají nejčastější otázky veřejnosti. V podstatě je potřeba tepelné čerpadlo s možností komunikace tím, že vlastně my potřebujeme tomu tepelnému čerpadlu říkat informace o výrobě z té fotovoltaické elektrárny a říkat mu, na jaký výkon má v daný okamžik topit. Potřebujeme, aby to tepelné čerpadlo mohlo přijímat informace a zároveň i ty informace odesílá. Toto se děje pomocí rozhraní Modbus 0 až 10 voltů, kdy vlastně, když řeknu laicky, to tepelné čerpadlo si povídá s tou fotovoltaikou a obecně s tou regulací té domácnosti a ptá se, nebo mu jsou sdělovány informace, teď máš dostatek energie, teď máš dobré podmínky pro to natápět a akumulovat teplou vodu pro pozdější využití na topení. Dalším, už jsem to několikrát zmínil, požadavkem je akumulační nádrž právě pro to období, kdy potřebujeme si tu energii výhodně naakumulovat pro období, kdy není tak výhodné spouštět tepelné čerpadlo nebo nevyrábí fotovoltaika. Zde doporučujeme minimálně 750 litrů akumulační nádrž. Velikost té akumulační nádrže se samozřejmě liší v závislosti na té konkrétní domácnosti, respektive na tepelných ztrátách toho objektu, kde je tento systém osazen a využíván. Co se týče té výrobny, té fotovoltaiky, minimální doporučený výkon z našich praktických zkušeností je 4,5 kW píku, kdy
takovýto výkon už dostačuje pro pokrytí jak teplé užitkové vody v létě, pokrytí nějaké standardní spotřeby té domácnosti, co se týče elektřiny, a i v těch přechodných a zimních obdobích je ten výkon takový, že může být využit i pro vytápění. Posledním, nicméně velice důležitým prvkem této instalace je, jak my říkáme, inteligentní nadstavbová regulace, která právě řídí a zajišťuje komunikaci té fotovoltaiky, domácnosti a tepelného čerpadla. Tahle regulace v podstatě umí si vyčítat informace o spotřebě domácnosti, o výrobě fotovoltaiky, o případných přetocích elektřiny do sítě a zajišťovat to, aby ty přetoky byly co nejmenší, tím, že akumuluje tu elektřinu právě do té teplé vody, případně umí zamezit těm přetokům. Další výhody tohoto systému a možnosti rozšíření tohoto systému díky té regulaci, tak je právě vzdálená správa a ovládání toho systému pomocí aplikace, to znamená zákazník si může některé parametry nastavit, jak mu to vyhovuje, z webové aplikace, případně z jakéhokoliv mobilního zařízení. Dále výhoda právě té regulace je, že maximálně využíváme výrobu té fotovoltaiky, která je na střeše objektu zpravidla. Zde se díky té regulaci dostáváme na více jak 90% spotřebu. Standardní regulace, případně standardní elektrárny se pohybují pro zajímavost kolem 70% vlastní spotřeby té výroby. Je to i podmínka dotačního titulu Nová zelená úsporám, tak, aby minimálně těch 70% bylo spotřebováno. My se snažíme samozřejmě přinést co největší užitek té vyrobené elektřiny. Proto právě se snažíme pomáhat tomuto regulací. Další výhodou je plynulá regulace topných těles bez negativních vlivů na síť. To znamená, pokud spínáme odporovou zátěž, spínáme ji plynule. Nevím, jestli si uvědomujete třeba blikání světel v domácnosti. Může toto právě způsobovat rychlé a nárazové přepínání odporových zátěží, řekněme jednodušší regulací, než je tato nadstavová. Další výhodou je měření a monitoring teploty vody v nádrži, která samozřejmě odesílá data do té aplikace, takže vy vidíte přesnou teplotu vody v nádrži a můžete si monitorovat, případně řídit ohřev a natápění v té akumulační nádrži. Další jsou možnosti rozšíření. Zde regulace má vstupy i pro zónovou regulaci vytápění, kdy vlastně můžete regulovat jednotlivé místnosti, případně zóny v tom objektu. A díky této nadstavové regulaci je systém připravený i pro připojení dalších zařízení, jako jsou například klimatizace, bazénové technologie, bazénové tepelné čerpadlo, rekuperace objektů a tak dále. Takže jsme připraveni v podstatě proto maximálně využívat tu energii a šetřit náklady toho objektu na nákup energií. Co je samozřejmě důležité a neměl bych opomenout zmínit, tak je cena takového systému. Vidíte tady rozpadnutí po částech, to znamená 4,5 kW píková elektrárna se
pohybuje okolo 161 tisíc. Samotná regulace je za 138 tisíc a tepelné čerpadlo o výkonu 6 kW 258 tisíc. Celkem ten systém se pohybuje okolo 560 tisíc, je to včetně DPH. Tento systém instalujeme a dodáváme na klíč zákazníkům, to znamená veškerá administrativa, veškeré práce, připojení, zaškolení je v ceně již započítáno. Tady u té ceny bych asi se možná trošku pozastavil nad tím, že to není úplně nejlevnější řešení. Nicméně motivátorem pro tohle řešení je právě maximální využití těch obnovitelných zdrojů a ta tendence pro decentralizaci výroby v podstatě a spotřeby elektrické energie. Tady opravdu ta soběstačnost té domácnosti je na velmi vysoké úrovni a penězi se opravdu těžko měří. Tady to máme takto vyčísleno, ale ta myšlenka toho řešení je řekněme někde na úrovni v podstatě zeleného a využívání těch obnovitelných zdrojů na maximum. Tak, tím jsem ukončil část povídání a budu rád za vaše dotazy. Případně kolega Kršek bude prezentovat dotazy přes chat. Děkuji. Určitě, děkuji za slovo. Já poprosím Michala, aby tam vrátil ten předchozí slide. A taktéž to uděláme na webináři. Máme tady z chatu dva dotazy od pana Jirky. Kolik panelů fotovoltaických dodá právě těch 4,5 kW? To je pro Michala jednoduchá odpověď. Jednoduchá odpověď, beru si na pomoc kalkulačku. Standardně momentálně dodáváme panely, které mají výkon 270 W, ten jeden panel. Rychle jsem to přepočítal, jedná se o 16 panelů. Ten panel má rozměr 1 x 1,60 m, takže 1,6 metrů čtverečních. Když to vynásobím na plochu, tak se jedná o nějakých 26 metrů čtverečních plochy. 26 metrů čtverečních plochy na jih. Ideálně. Ideálně na jih, ale samozřejmě ta technologie jde tak dopředu, že ani východ-západ není špatný. Je tady druhá otázka od Jirky, celkem logická. Cílem integrace je tedy spotřebovat vyrobenou energii na místě a neodevzdávat ji do sítě? Přesně tak. Je to jeden z cílů, proč právě využívat tyto dva systémy. Je to maximalizace té výroby z té fotovoltaiky a jak jsem jich říkal, druhým motivátorem je šetření provozu tepelného čerpadla a jeho životnosti. A ještě tady mám jednu otázku. Kolik je dotace na tepelné čerpadlo? No, děkuji za dotaz. Tak toho času jsme podávali vlastně takzvané kotlíkové dotace po krajích. Ty kraje to mají víceméně dost hodně podobné, ale ta dotace se pohybuje v rozmezí 125 až 130 tisíc podle toho, který kraj, těch 14 krajů si to vypisuje. Chtěl bych ještě malinko jenom takovou vsuvku. Samozřejmě, co se týká tepelných čerpadel nebo vůbec jakoby spolupráce, symbiozy po technické stránce, tak se snažíme vlastně k jednotlivým zákazníkům přistupovat individuálně, protože každý objekt vlastně jakoby je exemplář, nedá se, pokud to nějaká řadovka nebo nějaké stejné doby stavebně, ale musela by třeba rozhodovat i třeba stejně nadmořská výška nebo lokace, ale víceméně se bereme to tak, že každý ten objekt je jako samostatně řešená jednotka, takže samozřejmě se nebojte i třeba pro nezávaznou nabídku na nás obrátit. Jsme vlastně tady připraveni vám toto nezávazně spočítat a udělat vám takovou kalkulaci. Já děkuju, tohle je velice dobrá připomínka. Tu cenu těch systémů, kterou tady prezentuji, tak je v podstatě orientační. Ke každému zákazníkovi
jak říkal kolega, přistupujeme individuálně, to znamená, může se ta nabídka samozřejmě lišit. Každý zákazník může mít trošičku jiné požadavky, jiné podmínky. A pan Jirka, aktivní, zaplať za to panu Jirkovi pánbu. Čili při tomto řešení mohu dosáhnout na 180 tisíc dotace na integrované řešení? Je to správný odhad? Ano, tam možná ještě jedna vsuvka, co se týče integrovaného řešení. V letošním roce v září bylo vypsáno, že pro tuto kombinaci je ještě bonus kotlíkové dotace z kotlíkových dotací a z nové zelené úsporám na tuto kombinaci, která činí ještě 10 tisíc navrch. Takže řekněme ještě k těm 180 tisícům 10 tisíc navrch za tu kombinaci. Důležité je taky zmínit kotlíkové dotace, které jsou vypisovány jednotlivými výzvami, kdy je velice, řekněme, omezen budget na tyto dotace a bývá velice často rychle vyčerpán. Co se týče dotace na fotovoltaiku, která je v programu Nová zelená úsporám, tento program je vypsán kontinuálně do roku 2021, do konce roku 2021. Zde teda nehrozí, řekněme, žádné fronty, žádná tlačenka na úřadě. Tady to v podstatě probíhá naprosto plynule a kontinuálně. Děkuju. Ze sálu nějaký dotaz nemáme. Zeptal bych se teda za sebe, mě napadá, kolik takových nabídek tohoto typu, to znamená kombinace fotovoltaiky a tepelného čerpadla, jsme v tuto chvíli udělali do světa našim klientům? Tento produkt, nebo řekněme služba, je poměrně nový u nás v EONu. V tuto chvíli jsme zpracovali, řekněme, desítky nabídek a kusově realizací. A já jsem si vědom i toho, že nějakým způsobem to kombinujeme i s dodávkou komodity. Můžete to taky zmínit? Tohle může být zajímavý pro klienty? Ano, samozřejmě těmto řešením, tak jak jsem říkal, že vlastně jde o to, řekněme, zelené smýšlení, to znamená lidé, kteří chtějí šetřit naší přírodu a naše životní prostředí, tak jsme pro ně připravili speciální produkt, co se týče dodávky elektřiny, kdy máme velice zajímavou cenu na takzvaně zelenou elektřinu, to znamená elektřinu z obnovitelných zdrojů. Děkuju, je tady z chatu dotaz JZ a je to dotaz jednoduchý a nesmírně těžká odpověď bude a možná se potom usmějete, jaká je doba návratnosti. Doba návratnosti z dotací a bez dotace. Samozřejmě velice častá otázka. Já jsem to trošku se snažil si připravit na tuto otázku půdu, když jsem mluvil o tom, že v podstatě ta cena je celkem vysoká. I jsem se na to dnes připravoval, když jsem si dělal prezentaci na dnešek. Doba návratnosti je delší než doba životnosti. Tak to bych asi odpověděl. Řekněme, jaká je doba životnosti? Doba životnosti, tepelné čerpadlo by asi odpověděl lépe kolega. Doba životnosti fotovoltaické elektrárny je, řekněme, 30 let. Děkuju. Karel to možná doplní. Já malinko doplním. U těch tepelných čerpadel samozřejmě vycházíme z toho, že tepelná čerpadla jsou vlastně brána v těch, řekněme, těch třech hlavních pilířích, to znamená země, voda, voda a vzduchovoda. A ta životnost prostě obecně, řekněme, nějakých 20-25 let, kdy vlastně tím srdcem je vlastně ten kompresor scroll, ale pak bych řekl, že třeba po té době toho 40-letí prostě jakoby to už morálně zastarává. Už zase přichází zase další nové věci. Takže asi takováhle odpověď, ale berte to tak, že jsou tam čím víc jakoby ta technická náročnost a čím jakoby košetější technicky ta strojovna nebo to vybavení bude, tak samozřejmě tam nějaká možnost je to technicky zařízení, ale někdy kolem těch 25 let. A máme otázku v sále. Dobrý den. Zkoušeli jste jinou variantu než tepelní čerpadlo k tomu, nebo jestli je možnost fotovoltaika a
a třeba elektrické topení? Mm-hmm. Chápu, dobrá otázka, děkuji za ní. Samozřejmě tepelné čerpadlo není jediným zdrojem, který může využívat elektřinu a může být regulován na základě výroby fotovoltaiky. Ta regulace je schopná řídit a vytápět elektrickým podlahovým topením a jsme schopni odřídit i elektrické přímotopy. Jaká je cena potom toho podlahového topení nebo toho systému takovýhle kompletního? Takhle. Samozřejmě, co se týká jakoby podlahového vytápění elektrického, tak vlastně je tam varianta taková, že vlastně tím podlahovým vytápěním budeme pouze vytápět, to znamená bez dalších otopných těles, takže to znamená, že máme jakoby topný zdroj číslo jedna v rámci celého toho objektu, anebo máme vlastně tu ten rož té podlahovky jakoby doplněk někde v předsíni, někde v koupelně nebo v nějakém, jakoby řeknu, v místnosti, kde bychom potřebovali jako malinko zvýšit tu teplotu. Nicméně ta částka samozřejmě se pohybuje podle toho, jak máme velký objekt, to se jakoby nedá úplně jakoby paušalizovat. Já to zjednoduším, my máme před sebou tamhle tu cenu za systém, kde použijeme fotovoltaiku ano. S tepelným čerpadlem. V podstatě místo tepelného čerpadla tam můžeme dosadit elektrokotel, zkusíme to takhle porovnat. Pokud bychom dali elektrokotel, zase vycházíme z toho, že ten typ toho elektrokotle, dobrá jakoby vsuvka, ale samozřejmě ten elektrokotel zase úplně pracuje v jiných režimech, než úplně tepelné čerpadlo jede. A pokud bychom udělali třeba sestavu elektrokotle plus třeba ta podlahovka elektrická a tak si myslím, že tam třeba ta hodnota bude někde kolem 100 tisíc. Budeme předpokládat, bude to malinko nižší. Že otopná soustava už je připravená tady v tom takže, obrázku. Takže ta náročnost, přesně tak. Takže ta náročnost vlastně toho systému, toho, pokud bychom topili pouze tou opravdu jakoby podlahovkou na elektriku, tou elektrickou, tak se třeba pro ten objekt běžného rodinného domku, samozřejmě to je podle velikosti plochy, z čeho stavíme, jaké máme izolace, jestli to je patrová nebo přízemní budova, jo, je tam prostě víc jako věcí, ale počítejte někde třeba kolem 100 tisíc, 120 tisíc, jo. A tam životnost je tam prostě od nich, od toho výrobce třeba, co máme kontakty, garantována někde kolem 25-30 let, jo. To. Ještě v sále nějaké otázky. Mně ještě napadá se vrátit k té době návratnosti. No je to hodně častá otázka, je to skoro moderní pojem. Nejsem si jistý, jestli to lidi jako správně používají v této oblasti, protože topit musíte. Stejně jako vesměs se rozhodnete tím, protože budete jezdit autem, koupíte si auto, stavíte barák, rozhodnete se pro nějaký způsob topení, musíte měnit topení, znova se rozhodujete pro nějaký způsob topení a ten způsob topení v podstatě vychází potom z nějakých vašich ekonomických možností a přístupu k životu, takže často je ta dobrá návratnost jako složitá. Můžeme ji měřit tam, kde bychom měnili v podstatě to zařízení kompletně a srovnávali mezi sebou různý typy kotlů a nebo různý typy dodávek energií, tam může měřit potom tu návratnost jako ve vztahu k tomu, kterou si vyberu technologii, ale obecně minimálně bychom to měli měřit k tomu, co teď mám za zařízení doma. Jinak prostě nemá smysl o době návratnosti mluvit. Takzvané to porovnávání, co s čím porovnávám. Pokud budu mít, řeknu, jakoby plynový kotel, už třeba nějaké starší sice, ale už třeba kondenzační kotel a vyměním to za, že jsem prostě mám jakoby blízko k přírodě a chci tímto směrem, tak samozřejmě ta návratnost bude jiná, bude delší, než bych, pokud bych to třeba bral k nějakému, třeba že bych někde měl nějaké elektrické přímotopy nebo něco, co prostě ta účinnost prostě je horší, nebo nějaké staré termické atmosférické kotle prostě s nízkou účinností, jak říkám taky. Jo. Navíc nikdy do doby návratnosti nejste schopni započítat to, že orkán Kyrill porazí stromy a nějakým způsobem se musí řešit kolize dodávky elektrické energie, takže to tam nikdy nezapočítáte. Já bych měl možná ještě jeden dotaz na Karla. My jsme tady před chvilkou se ptali na to, kolik máme těchto kombinací. Já bych se chtěl zeptat, kolik těch
tepelných čerpadel instalujeme, nebo kolik máme poptávek spíš a uděláme nějakých solidních nabídek? Tak určitě tepelná čerpadla, bych řekl, jako celek je velký hit, velká řeknu, jakoby teďko technologická moda a moderní trend ve vytápění v segmentu takzvaných alternativních zdrojů a největší prostě počet nabídek, řekněme přes 95% nebo 97% jsou tepelná čerpadla vzduchová a tam je prostě to největší samozřejmě díky té jejich dostupnosti a jak říkal i tady kolega, tak prostě ta hodnota nebo ten jejich počet prostě jsou v desítkách a samozřejmě tam i vlastně v desítkách samozřejmě tam máme velmi vysokou úspěšnost, co se týká těch realizací, protože samozřejmě obhospodařujeme nejenom Jižní Čechy nebo tady Česko-Budějovicko, ale vlastně ten náš rádius je prakticky celá Česká republika, to znamená nejenom klienti nebo zákazníci, kteří nejsou třeba na nás jakoby navázáni na komoditu, tak i těm samozřejmě toto můžeme vlastně technicky doporučit nabídnout. To znamená v desítkách kusů určitě a to číslo samozřejmě si věřím tomu, že se bude zvyšovat, protože jak říkám, je to prostě moderní trend v tom segmentu alternativní technika vytápění. Děkuju. Já tady mám dotaz chatu, pan Doležal. Je v rámci fotovoltaiky i baterie a s jakou kapacitou? V tomto systému, který prezentuje, tak baterie není započítána, ani v podstatě není s ní nějakým způsobem kalkulováno. Já bych to řekl asi obecně tak, že v tuto chvíli, kdy je tam ta akumulační nádrž, to tepelné čerpadlo, případně další spotřebiče, tak ten výkon té fotovoltaiky navrhujeme tak, aby tam ta baterie nebyla třeba. Baterie se dává k systémům, které vlastně nedokáží efektivně využít tu vyrobenou elektřinu, měly by ji posílat do sítě, pak se tam ta baterie dodává právě pro tu akumulaci těch případných přebytků a jejich využití v době, kdy ta fotovoltaika nevyrábí. To znamená, k tomuto systému myslím si, že není úplně nutná ta baterie, nicméně pokud by konkrétní zákazník samozřejmě by nastal případ, že by tam ta baterie byla vhodná, tak se k tomu dá jednoduše připojit baterie a je regulovaná opět stejným způsobem jako to tepelné čerpadlo, případně ta akumulační nádrž. To znamená, že my v tomhletom systému to směřujeme, nebo těžištěm tady toho systému je v podstatě schopnost regulovat a maximálně využít tu vyrobenou energii. Proto nemusíme nutně používat tu baterku. Ano, přesně tak. Ten systém jako takový sám o sobě, jak jsem říkal, umí využít více jak 90% té výroby té fotovoltaiky, proto je tam ta baterie není úplně nutná. Když bychom teda srovnali náklady na tu regulaci a na baterie, to za to stojí, protože v podstatě buď můžeme nabíjet tu baterku v případě, že neumíme regulovat, anebo mít inteligentní řešení, který využije maximálně tu energii vyrobenou. Jak si tady to, je možné to porovnat? Bylo by to dražší s tou baterií? Řekněme, že kdyby byl systém bez akumulační nádrže a tepelného čerpadla, tak ta regulace je v podstatě na úrovni ceny té baterie. Takže je to v podstatě rozhodnutí. V tuto chvíli se zdá, že je správně jít cestou regulace. Až baterkám klesnou ceny, tak k tomuhle tomu řešení můžu přidat baterku. Přesně tak. Životnost té regulace je rozhodně delší než životnost třeba litiových baterií. Děkuju. Já teda otázky nemám. Máme v sále otázku. Já mám několik malých dotazů k tomuhle. Za prvé, ty uvedené náklady neobsahují veškeré náklady. Protože v souvislosti s kotlíkovými dotacemi je velice akutní rozhodnutí, čím ty kotlíky nahradím. Jedna z možností je tepelné čerpadlo, další z možností je kondenzační plynový kotel, další možnosti klasické kotle
na štěpky, na kusové polena, na kusová polena. Jenomže, když už budu mít to štěstí a budu mít v objektu zavedený plyn, mohu tam dát kondenzační kotel. Jenže většina lidí si neuvědomuje, aby kondenzační kotel fungoval v kondenzačním režimu, tak z něj dostanu teplotu topné vody, dejme tomu kolem 60 stupňů. Jenomže naše topné soustavy jsou počítány na 80. A pokud v tom domě, bytě, nedošlo, dejme tomu, k instalaci nějaké tepelné izolace, může se stát, že ten výkon toho kotle bude, nebo teplota té topné vody bude pro vytápění nedostatečná. Obdobný problém je s tepelným čerpadlem. Tepelné čerpadlo je naprosto ideální pro podlahové topení. Pokud někdo to podlahové topení nemá, nečekal bych, že si ho bude honem instalovat do již stávajícího objektu. Samo sebou tu vodu z tepelného čerpadla může opět použít do klasických topných těles. Dostáváme se do stejného problému. Teplota topné vody z tepelného čerpadla, dejme tomu těch 60 stupňů, otopná soustava dimenzována na 80. Další věc. Byla tady zmínka o využívání obnovitelných zdrojů energie. Tepelné čerpadlo a fotovoltaika mají obojí jednu velkou nevýhodu. A to je změna výkonu s letním obdobím. Nikdo z nás snad nebude čekat, aby fotovoltaika dávala stejné množství energie v létě jako v zimě. Rovněž tak tepelné čerpadlo nedá shodný výkon v létě jako v zimě. A pak dochází k tomu, nebo může docházet k tomu, že sice v létě využijeme fotovoltaiku pro úsporný ohřívání užitkové vody a to tepelné čerpadlo necháme mimo provoz. A tím se ovšem jeho využití v průběhu roku snižuje na dobu provozu, jak je topná sezona, dejme tomu 220 dní do roka. Zbytek roku je nevyužitý, i když je tam nějaký výkon, který by bylo možno využít k ohřívání užitkové vody. A o těchto problémech kolem není většinou informována veřejnost. Nevím, kde by ty informace mohly najít. Občas je kolem toho něco v novinách, ale nejsou úplné a většinou působí jenom jako reklama na dodavatele všech možných tepelných zdrojů, regulací, úsporných tepelných zdrojů a podobně. Tak jestli to takhle stačí? Já jestli mohu, ano. Děkuji tady panu kolegovi za, řeknu, odborný průstřel a řez touto problematikou. A ta samozřejmě ta problematika se týká samozřejmě a priori, jestli jste mluvil o kondenzačních kotlích nebo tepelných čerpadlech, nebo potom využití tepelných čerpadel a fotovoltaiky v letních měsících. Tam je samozřejmě i na snadě, možná jste třeba mohl zmínit i třeba termiku, tam je podobný problém, nebo v uvozovkách. Na to bych samozřejmě reagoval rád s tím, že my se snažíme na oddělení tepelné techniky nejenom dělat vlastně, řekněme to, poradenství těm našim zákazníkům na úrovni cenových nabídek. Ale i, jak tady pan kolega o tom hovořil, snažíme se, pokud je to, nebo při tom dotazování se snažíme vyzjistit co nejvíc o tom stávajícím objektu, v jakém stavu a v jakém systému je ta stávající strojovna a ta kotelna, jaký tam měli třeba kotel. Pokud je to, řekněme, rodinný domek od 30. let do třeba řekněme 80. 90. let, tak je velmi nasnadě, že ten otopný systém bude dimenzován na tu výstupní teplotu někde kolem 85 a 80 stupňů Celsia do systému. A to je za prvé. A za druhé, ten systém těch otopných těles bude vlastně předimenzován i co se týká litráže, volumového množství, protože ty samozřejmě ty tělesa dnešní, moderní, pokud i kolega tam zmiňoval podlahové vytápění nebo klasické otopné moderní panely pro nízkoteplotní režim, tak samozřejmě tam je dbáno na to, co největší plocha
ale co nejmenší objemové množství pro ten potřebný okruh toho topného systému. Takže samozřejmě se právě i těch lidí dotazujeme, že pokud by jsme následně potom došlo k montáži a nebylo tam vlastně relevantně zhodnoceno a místním šetřením, řekněme, doporučeno tomu investorovi, tomu uživateli, to, že má prostě, ano, má zájem o topný zdroj, ano, je to skvělá věc, ale musí samozřejmě k tomu správně napasovat a nechat si spočítat, co já jsem zastáncem toho podle řádného projektu i navrhnout vlastně nová otopná tělesa. Pokud je tam samozřejmě, řeknu, vila v 30. let, těžko budete někde štípat krásné dřevěné podlahy a budete tam těžce dávat podlahovku, tak samozřejmě se tam musí dát správné ty otopné tělesa, správná otopná tělesa. To platí samozřejmě u kondenzačních kotlů a u těch tepelných čerpadel, pokud ta výstupní teplota je v tom kondenzačním nebo nízkoteplotním takzvaném režimu. A co se týká využití nebo nevyužití nebo účinnosti fotovoltaiky anebo solární termiky v letních měsících, tak samozřejmě je to tam, že paradoxně to sluníčko má jakoby dobu osvětu nejvíc a blíží se vlastně ten paprsek k té tečně zemské nejvíc v letních měsících, kdy i ta sluneční orbita je nejdelší, ale prostě to tak je, ale od toho sluníčka nám prostě ta faktura nepřijde, takže i tak bych jakoby nebyl toho odpůrcem a jsem zastáncem určitě, i třeba tady nebylo zmiňováno, ale třeba k těm tepelným čerpadlům nebo kondenzačním kotlům třeba použít i třeba i tu termiku nebo tu fotovoltaiku. Určitě to dneska jakoby moderní trend. Takže ale určitě, jak souhlasím s váma plně, je třeba toto vlastně i pro ty moderní systémy, řekněme odborně a relevantně zhodnotit právě v návaznosti na ty spády, aby těm lidem prakticky laicky nebyla zima. Jestli tak to... Já bych jenom doplnil, co se týče té regulace a využití té výroby z fotovoltaiky v letních měsících. Máte absolutně pravdu. Standardně fotovoltaika nevyrobí více jak 20% z toho svého maximálního výkonu v zimních měsících. Proto jsem tam zmiňoval možnost rozšíření těch spotřebičů právě o řekněme, spotřebiče, které jsou využívány v letních měsících, kdy ta výroba je vyšší, to znamená bazénové technologie, bazénové tepelné čerpadlo na ohřev vody v tom bazénu, klimatizace na zlepšení komfortu v té domácnosti, případně rekuperace. Mnoho našich zákazníků, kteří mají systém fotovoltaiky a regulace, tak v podstatě po nějakým ročním provozu zjišťují, že nějaký takovýhle, jak jsem říkal, letní spotřebič si ještě doplní, aby ještě lépe využili tu výrobu přes léto z té fotovoltaiky. Já moc děkuju. Náš čas se naplnil. Máme to plány do 5 hodin. Já to v podstatě uzavřu teďka v tuhle tu chvíli a uzavřu to tím, že vytápění je nesmírně komplexní záležitost. My jsme z něj v tuhle tu chvíli v podstatě vytrhli jednu část a vytrhli jsme ji, protože se nás na to lidi ptají. A to, ta otázka padala, lze fotovoltaikou topit? My tady na ní odpovídáme. Svým způsobem lze, ano, a je dobré kombinovat fotovoltaiku a tepelnou techniku. Je to možné. Tím bych se asi sám rozloučil, my budeme mít podobnou relaci zhruba za měsíc a tímto vás všechny zvu ještě jednou do příštího měsíce. Děkuju pěkně, mějte se hezky, nashledanou.